pátek 7.9. proběhne na Ališčině nábřeží velká společná prezentační akce složek integrovaného záchranného systému a jejich partnerů. Městská policie se tam bude prezentovat v rámci svojí techniky, ukázek služební sebeobrany a kynologie a bude možné podívat se na naše vybavení a výstroj strážníků. Na akci Bezpečné nábřeží si hasiči vezmou na starosti simulaci dopravní nehody, takže návštěvníci uvidí, jak se vyprošťují zraněné osoby zavarovaného vozidla a také si to budou moct sami vyzkoušet. Dále se hasiči představí jako potápěči i jako lezci. Lidé uvidí záchranu osoby ze střechy, kdy hasiči postaví takovou konstrukci, takovou lanovku a budou zachraňovat zraněnou osobu v nosítkách. Policie České republiky bude prezentovat svou činnost velmi zajímavými formami, a to už formou dynamických nebo statických ukázek. Zmíním například dynamické ukázky, a to zákrok zásahové jednotky za využití vrtulníku letecké záchranné služby. Poté bude následovat i ukázka samozřejmě policejních psovodů. Zajímavou ukázku si pro návštěvníky chystají i kolegové členové pořádkové jednotky, kteří budou zasahovat proti davu, proti jednotlivci, a těch ukázek bude víc. Zdravotnická záchranná služba Královéhradeckého kraje připravila na ukázku průřez prakticky veškerých svých činností. Uvidíme jako takový bombónek záchranu tonoucího vrtulníkem letecké záchranné služby z Labe, uvidíme ukázku zásahu biohazard týmu, uvidíme v podání našich lektorů život zachraňující úkony a celou řadu statických ukázek. V našem improvizovaném školícím zařízení si návštěvníci budou moci vyzkoušet veškeré ty úkony sami na vlastní kůži pod vedením lektorů vzdělávacího a výcvikového střediska. Samozřejmě k vidění bude celá naše technika, sanitní vozy, vrtulník letecké záchranné služby a celá řada dalších doplňujících záležitostí.